já nechci mít zaužit alkoholika. No a proč vlastně ne? Že dneska každý slibuje domy a kočáry, a když se člověk ožení, najde se to polštář a peřinu. Můžeš mi říct, nač ty jsi mě vlastně oženila? No nač? Splnili jste svou vlasteneckou povinnost. Nemám čirou náhodou tu čest mluvit s tatínkem, si od nás slečny paní domů. Ten je tlustý! Nelezeme tady nějaký pavouček? Štěpáne! Dobré, a hned se hodilo s paní, slyšel jsem na trhu, že prodáváte střížnou vlnu. A ona to nalže ti ve zpět. A když to bude všechno v pořádku, tak to ještě večer podepíše. Ty pořád mileš, úředník, ale jestli třeba pije, to nešik. No tak pro paní, tak to teda pije, to teda.